Liberec bych taky ještě nevyjímal z toho boje o Evropu. Ne. Minimálně tedy o tu první šestku, že jo, je tam taky na dostřel. A Ondřej Káňa potvrdil opci, to znamená, že Liberec mění majitele. Čekáš výrazně jiný Liberec velmi brzy? Já myslím, že v plánech Ondřej Káňy je Liberec v nějakým časovém horizontu poměrně výrazně předělat. A nemám tím na mysli jenom hráčsky, řekněme, byť určitě i tahle ta motivace tam je, společně s Honzou Nezmarem, že do toho budou chtít čáhnout, budou to chtít posunout, posílit. Bude tam určitě velká motivace hrát o poháry, o evropský poháry, to Ondra má v té hlavě hodně, nedivím se mu. A je možný, že i Liberec bude tak trochu jinak vypadat. Ale nevím, kam až můžu zajít. Já si myslím, že můžeš zajít i k tomu naznačení, že by se to nějak mělo přibližovat i hokeji třeba. Třeba, jo. Samozřejmě, asi to můžu otevřeně říct, mluví se tam i o nějakém rebrandingu. Docela dohlední. A pak je dobrý, aby tam ještě taky začali chodit lidi, Václave. No. A to tam nezačnou. Nezačnou, jo? Podle mě ne. Ty jsi zlomil teď hůl. No úplně, no. Já si myslím, že do Liberce ani do Jablonce prostě nebudou chodit na ty fotbaly. Je tam prostě taková skladba lidí a ten kraj, že tam nechodí, i kdyby tam hráli sebe krásně. Přitom to, že tam je jako zima, to mi přijdou takový keci laciný, ne? Jako tak to zase tam není o tolik větší zima. Ne, mně přijde, že prostě fotbal nemají až tak rádi, no, ty lidi, co tam. To, tak já jsem tam působil taky vlastně 2 roky a řeknu, že určitě jsou schopní se vyhecovat lidi na stěžení zápasy, Sparta, Slávě, poháry a tak dále, ale na ty běžní prostě nepřijdou a to, co říká Venca tady, tam ten kraj je tak hezký, zajímavý, atraktivní pro lidi, že vlastně ty ráno pracuješ a o víkendu máš dovolenou, jo? Takže vlastně, kdyby si hrál možná uprostřed týdne ve středu ligu, tak si troufám tvrdit, že lidi by chodili, ale během víkendu mají tolik zájmů v Jizerkách a tak dále, okolí Krkonoše, že ten fotbal prostě není atraktivní, kdo tam kvůli němu zůstávat na 3 hodiny. Dovedeš si představit bojovat, kdyby na tebe nechodili lidi? No, to bych nechtěla, jako stávalo se to taky vlastně z začátku, když jsem zápasila třeba v amatérech, tak tam lidi nebyli, ale postupem času bylo těch diváků více, víc, to byly větší akce. Nechtěla bych, aby tam na mě někdo hučel, nebo aby tam třeba nikdo nebyl, to by určitě nebylo příjemný. Na tebe, kdyby nechodili lidi. Zajímavý člověče, že Liberec, zrovna Jablonec, že jsem jako dovolená, tady v Praze máme zoo, tady Petřínskou tu, ne? A taky chodíme na fotbal, ne? A jak to, že na tebe chodí lidi, tak jim něco doporuč, nebo? No, to já nevím, to, ale já myslím, že to, jako, může se to jako postupně jako měnit. Já bych tu hůl ještě nelámal a přál bych Jablonci i Liberci, aby nasáli ty fanoušky a věřím, že se to stane jednou. Já bych ještě doplnil, že jako v Liberci určitě chodí víc lidí než v Jablonci, to je potřeba říct. A jedna je to, že v Liberci... To si, Pavle, nemyslím teda teď v poslední době. Teď už asi ne, ale v Liberci je tak skvělá... To bylo za mě. No. V Liberci je tak skvělá akustika, že tam a lidi jakoby mají ten svůj Liberec, že vlastně jakoby i když tam není až tolik lidí. Když to řve 15 lidí, tak si připadá, že seš jako... To ne, tam chodí víc, zase tak málo tam nechodí. Ale začal tam chodit, abych to řekl, je tam jakoby úpadek momentálně, záleží tady na novým majitelovi, co s tím vymyslí, protože ten úpadek za poslední asi 3 roky tam je velký. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.